Sytě zelený, hustý a zdravý trávník je chloubou každého pěstitele. Aby takový skutečně byl, vyžaduje trvalou péči. Zejména na jaře bývá trávník oslaben vlivem zimního období. Je utužený a mnohdy se na něm vyskytují místa s plísní a holými fleky. Trávník nutně potřebuje ozdravný zásah. Nejčastější operací je vertikutace, kterou se trávník provzdušní, zbaví travní plsti z odumřelých zbytků posečení nebo mechu. Vertikutátor vyčeše z trávníku až překvapivě velké množství nežádoucího rostlinného materiálu. Po správně provedené vertikutaci bývá trávník často nevzhledný, mnohdy ztratí velké množství zelených stébel a působí téměř až zničeným dojmem. Není však potřeba se ničeho obávat. První pomocí pro rychlý návrat trávníku do kondice je přípravek Floria vertikutační směs 4 v 1. Jednou aplikací směsi dodáte trávníku přesně to, co právě potřebuje. Směs obsahuje hnojivo pro rychlejší odnožování stávajících travních kořínků, zeolit pro provzdušnění půdy a vyvážené hospodaření se živinami, dále rychle klíčící osivo pro brzké ozelenění a hydrogel pro správné hospodaření s půdní vláhou, aby travní osivo nezaschlo. Vertikutační směs před použitím promíchejte rukou přímo v pytli, abyste zajistili rovnoměrné rozprostření složek. Následně aplikujte rozhozem co možná nejpravidelněji na celou ošetřenou plochu. Na větší plochy použijte běžný posypový vozík na osivo či hnojivo, do něhož vsypejte promíchanou směs. Po aplikaci je vhodné trávník zalít a tím nastartovat uvolňování hnojiva a klíčení osiva. Během 14 dní se trávník opět zazelená a postupně se navrátí do stavu, kdy bude nejen hezký na pohled, ale také příjemný pro odpočinek či odolný při sportu.